červivý, jedovatý, Mám mít obrovskou čajna. radost, že jsi to rozmyslela s tím kalvádosem. Už se nemůžu dočkat, až budeš nadskakovat, motat se všude kolem a narážet hlavou do stromu úplně ožralá. Já už se taky nemůžu dočkat. Už teď mě z toho nějak brní hlava, to by mě zajímalo proč. Já bych věděl. Já taky. To je z těch divných jablek, co jsme si koupili. Myslíš z těch od té babičky u chalupky 7 trpaslíků? Jo, přesně z těch. A tohle bude asi taky z nich. Málo červený, moc červený, oranžový. Je, to by ještě jedno zbylo? Mám hlad. Já chtěla taky. Málo červený. Bleh. To je dopis od té babičky. Omlouvám se, ale jablka, co jsem vám prodala, byla čistě náhodou otrávena. Jako náhradu vám posílám 2 lístky na Rolling Stones a doporučení na vypumpování žaludku. 2 lístky na Rolling Stones a vypumpování žaludku. Slyšela jsi? 2 lístky Pumpování na Rolling žaludku. Stones. Rolling Stones, mně se už teď chce zvracet. Mně taky. Dva lístky. A teď jsem dostala takovej zajímavý nápad. Nech mě hádat. Budeš si ta jablka kupovat, abys dostala další lístky? Jo, lístky na Rolling Stones se dobře prodávají. A já už vím, co přesně s nimi uděláme. Sledujte tok mých myšlenek. Lístky ukryjeme do jablek a budeme je prodávat na černém trhu. Za peníze, co utržíme si na třudům zmrzlinou, propustím toho blbce, co mi oře pole, a místo něj si pořídí motorový pluh. Svojí babičce seženu morfium. A jestli mi zbydou nějaký drobný, tak vám je všechny nechám. Ale ze všeho nejdřív si pořídíme Poslušně hlásím přistání do měkkého. Jednoho blbýho Pegasa. Dřív než si natřudu zmrzlinou, seženu morfium pro blbce a propustím babičku, si pořídím něco proti tobě. Ale k čemu ta silná slova? Já si tady jenom tak ležím, pak vstanu, pověsím se hlavou dolů, spadnu přímo na vás. A rozsypeš jabka. A rozsypu jabka a vy se chováte, jako kdybych udělal nevím co. Ty jablka vám zaplatím, od pondělí totiž dělám v Temelínu a mám slušnej plat. Stalo se to tak, že jsem lítal jako stíhačka z Hvězdných válek. Najednou jsem vletěl do sloupu vysokýho napětí. A nakonec jsem se přidal k létajícím elektrikářům. A v Temelínu je taková zábava, až je mi z toho někdy špatně. Třeba dneska jsem spadl z višně na vás dvě. Zrovna přemýšlím o tom, jak prodat lístky na Rolling Stones. Tak přestaň kecat o svých snech. Neřvi na mě, to nebyl žádný sen. Ty jsi nikdy nebyl ani v Dukovanech. A když řvaní nestačí, nastupuje násilí. Tady máme důležitější věci na práci. Ale jak chcete, já rozhodnu, jestli to byl sen nebo ne. Řekni, že to byl sen a dám ti jabko.
Jestli to řekneš, vyhodím ti pojistky. A nebo Kalvados. A nebo tě zkratuju. Musím říct, že to všechno jsou lákavé nabídky, ale... Už musím mít na vypumpování žaludku, tak se tu v klidu dál hádejte. Tuhle část měli vystřihnout. Hele, Spajku, ty whisky budeme prodávat sami a pak si koupíme něco na eBay. Kde jsme to skončili? To vypumpování žaludku jsem si představovala trochu jinak. Já to snad půjdu reklamovat. Daňový přiznání! Lísky na Rolling Stones! Já z toho snad zešílím! A už to začíná! Ne. Lístky na Rolling Stones, to je k zblázni. Jo, to je. Já už se zbláznila a myslím, že docela hodně. Jo, vypadáš na to. Ale já se nezblázním nikdy. Já totiž na rozdíl od tebe nemám růžový vlasy a nebojím se daňového přiznání. A mimochodem, jestli mi dáš ty lístky na Rolling Stones, že nevíš, co budu dělat po jejich koncertě. Ožereš se? To taky, ale hlavně... Zašla bych za nimi do hotelu pod záminkou, že si jdu pro autogram. Šla bych za vrátnou a tak dlouho bych jí podlízala, až by mě pustila za jejich frontmanem. Říká se frontmanem! To je jedno. Uviděl by mě a zapomněl by na rock'n'roll. Požádal by mě o kopyto a já bych řekla ne. A o něčem podobným by si mohl nechat jenom zdát. A žili bychom šťastně až do smrti. Teď jsem to někde popletla, že bych mu neměla říct ne. Já si to rozmyslím. A tohle si našel v popelnici. No vlastně jsou to lístky na Rolling Stones, které budu prodávat na černém trhu ukryté jablky. Cože? No víš, já si myslím, že ty lístky by si od tebe dneska nikdo nekoupil. Nechceš je dát třeba mně? Z čeho usuzuješ, že by si je nikdo nekoupil? Ono totiž Rolling Stoneům je dneska už přes 70. To mi řekla babička, když jsem u ní byla včera v lese. V lese jsem chytala motýly a potkala jsem kachnu, tukana, nějaký dva, který neznám, svoji babičku. Ta mi řekla o Rolling Stones a toho lékaře, co mi vyléčil skoliózu. Víš, já nemám nic proti úsudku tvojí babičky. Ty máš babičku? Už jste se nějak rozsoudili? Ani ne. Takže jsem ti vyhodil pojistky, odpojil hodiče a bude ještě hůř, jestli se k tomu taky už konečně nevyjádříš.